Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebudas. Vítejte u dalšího dílu. Jsme se gameplayu na The Binding of Isaac Rebirth a dneska si dáme další chalenge. Protože musíme tím získat ty itemy, aby jsme je potom mohli... Musíme si tím odemknout ty itemy, aby jsme je potom mohli získat ve hře. Minule jsme udělali Cursed a dneska si dáme When Life Gives You Lemons. Takže to budeme asi mít, jo, Lemon Mishap. Začínáme v labirintu. Dobrá, Lemon Mishap. Baterku a Nun's Habit. Fajn. Já jsem těsně předtím jsem hrál, jak se tomu říká, těsně předtím jsem hrál tu Cursed Challenge. Myslím jako tím, fuck. Ne, my jsme přišli o naší šanci na Devil Room jenom kvůli tomu, že jsem se snažil použít stupidní Lemon Mishap. Wow, no tak to je teda něco. Nicméně, no, tak to můžeme jít rovnou sem. Jsem předtímhle hrál tu Cursed Challenge. Paráda. A tak jo, to je dobrý. Bohužel, to není v souladu s tím, s challenge, takže si necháme tady to. Abych to konečně dořekl, tu myšlenku. Hrál jsem předtím tu Cursed Challenge a teďka mám ve zvyku bát se toho chodit do nových pokojů, protože nám... Pojď, umři, můžou dát damage. Tak, můžeme používat Lemon Mishap v podstatě jednou za pokoj, dalo by se říct, protože máme tu baterku. Takže, pojď. No jo, wow. Jako ono to dává celkem solidní damage, když na to přijde. Celkem hodně solidní. HP, luck up, není špatná věc. Tak, oh shit. Tak jo, tady jde naše šance na ďábla. No, nevadí. Dostaneme ji v dalším patře jako každý normální člověk. Protože teďka máme to černý srdíčko. Bohužel jsem si ho možná vzal moc brzy. A teďka o něj někde přijdeme. Ale budu se snažit samozřejmě, aby se to nestalo. Ty jo. Ono to dává opravdu... hodně slušný damage. Sice ta oblast, ve který to funguje, není úplně ideální, jo, že je dost malá, ale no tak, pak zrovna, on se tam tak zapikoluje, celou dobu se nehejbe. A pak, když já tam vlezu, tak on samozřejmě se musí hnout. To je neskutečný. Yes. A to je příběh toho, jak jsme o černý srdíčko přišli. Tak, aspoň zabijeme tady ty dvě takhle. Wow, okay. Takže můžeme použít znova tady to. Paráda. Ach jo, co to sakra dělám? A to je všechno tím, že se snažím používat Lemon Mishap určitě. Já si myslím, že to tím je. Škoda, že nemáme, jo, my jsme dostali jednu pilulku, Lemon Party, novida. Takže tu třeba můžeme na něco použít, kdyby na to přišla příležitost. Pravděpodobně, ale asi až na nějakého dalšího bose, pokud bude extra těžký. Jo, a já jsem taky blbej, protože jsem si uvědomil, že... tady nejsou ty. Tak pojď, no, pořádně, tady, vstoupni se na to znova. Tak, že tady vlastně nejsou treasure room. Já na to vždycky zapomenu na začátku těch challenge. Vždycky na to zapomenu. Ne, to není kvůli tomu, že jsem na to zapomněl. Ale to je tím, že v té cursed challenge tam totiž treasure roomy byly. Proto mě to tolik zmátlo. Aha. Tak už je mi to jasný. No, každopádně jdeme dál. Budeme doufat, že na dalším patře nedostaneme nikde damage. A že si zasloužíme Devil Room, protože nevím, jak daleko bych se dokázal dostat jenom s tímhle setupem. Tak, samozřejmě, že máme tmu, tak já vám to trošku zesvětlím, abyste na to líp viděli. Pak teda nesmím zapomenout to zase stmavit zpátky, aby to nebylo úplně všude vybledlý. Tak, tady z tebe nic nedostanu.
Tady na ty pravděpodobně Lemon Mishap taky nepůjde využít. Mně už je to jedno, já je prostě utankuju. Tak, ať si dělaj, co chtěj. Mě to nezajímá. Já, tohle je tak špatný začátek. Tak špatný začátek, no. Uvidíme, třeba dostaneme něco naprosto úžasného někde. Tak, tebe si rozhodně zatím nezahraju. Tak, jo, děkuju. Jedno srdíčko je mrtvý. Tak, a pravděpodobně se ke mně nedostanou. Ha, ty masky nedostanou. Dřív než zabiju tohle srdíčko. Stihnul jsem to. Ale bylo to jen tak tak. Dobrá, vezmeme si tady to a já budu pokračovat směrem dolů, protože směr dolů se mi líbí víc než směr nahoru. Tak pojď, no. Já jsem chtěl aby najet na ten Lemon Mishap, ale pak jsem utekl z toho místa a říkal jsem si sakra, no, tak teďka na to nenajede. Tak jsem se tam musel vrátit, no a on najel přímo na mě samozřejmě. Ale to nevadí, prostě pokračujeme dál. Nebudeme se ničím trápit, nebudeme se o nic starat. A Bud Penny, to je tak k ničemu item, že ho tam nechám, i když ho můžu mít zadarmo. Tak, nebo tak k ničemu Trinket respektive. Já si myslím, že dokonce Lemon Mishap nefunguje na lítající nepřátele, kterých je samozřejmě v Rebirthu celkem dost. To znamená, že i z toho ohledu je to celkem k ničemu item. To bylo velice dobrý využití klíče, ale když už jsme to otevřeli, tak se tam podívám a klidně bych si vzal tu, jak se tomu říká, tu svíčku. Jenže, bohužel, na ní nemám peníze. Tak, umři. No tak, děkuju. Left hand, a proč ne, máme si left hand, podíváme se, jestli tady není secret room. A je tam, wow. A vypadá to, že tady bude i 5 centů, který potřebujeme. Juhu. Tak já pošlu bombu sem. Zkusím vybouchnout jenom jednoho. Tak dobrá, zkusím vybouchnout ještě dalšího. Vzhledem k tomu, kolik máme bomb, tak si to můžu dovolit. Tak a tohle je přesně to, co jsem chtěl, protože teďka nejen, že si budu moct koupit tu svíčku, tak, ale budu si moct koupit i modrý svíčko. Svíčka nám přidá černý srdce, takže teďka můžu vrátit tady to zpátky. Ochrání nás před jakýmakoliv kletbama, který by mohly někdy v budoucnu nastat v pokojích. Což je taky celkem užitečný na normální mod, to není až zas tak úžasný, ale je to celkem dobrý, prosím umři, děkuju. Tak. A no tak, že ty jsou taky otravný teda. A možná to bude tím, že nemám absolutně žádnou damage. Ale, nebo aspoň si připadám, že moje slzy jsou hrozně malý, i když máme normálně dvě čárky, no. Dobrá. Půjdeme na bose, jo, přesně pro tohle jsem chtěl tady to. Tak. A to by ho mělo pravděpodobně zabít, a taky že jo. Uvidíme, jestli dostaneme Devilum, dostali jsme ho, paráda. Range up. Mimochodem Gimp je naprosto úžasný item. A necháme tam tady toho, tak. Budeme dál. Gimpyho jsem začal poslední dobou hrozně obdivovat. Od té doby, co nás v jednom ranu docela slušně zachránil, já nevím, jestli jste ten run viděli, nebo ne. Protože challenge většinou nejdou v chronologickém pořadí podle toho, jak jsem je udělal po normálních videích, si tam tak nějak průběžně vkládám, tak vám nechci nic spoilovat. Kdyby náhodou tahle challenge vyšla před tím videem, kde nám ten Gimpy hodně pomohl. Ale nějak jsem objevil úplně novej obdiv pro něj. Řeknu to takhle. Tak a vidíte ještě, že máme ten range up. Ne, on se dostal sem, jdi pryč. Sakra, venská práce. Co si o sobě myslí?
Do toho Curse Roomu zatím nepůjdu, protože ještě úplně nechci přijít o všechny ty bonusové speciální slíčka, který máme. Nebo o většinu bych přišel, kdybych tam šel samozřejmě. Takže tomu bych se rád vyvaroval, pokud možno. A když se ztratíme, jako už v průběhu toho patra, tak proč ne, pak se tam půjdu podívat. Nicméně, nemáme, tímhle tempem nemáme absolutně šanci tuhle challenge porazit, jo, protože nemáme žádnou damage, což se teďka změnilo hned se Small Rock. A to já velice, velice oceňuju. Takže Small Rock je damage upgrade. To je naprosto úžasný. Pilulka je full health. A tady to jsou pavouci. Tak a... Shit. Já jsem zapomněl na to, že jsem měl left hand trošku. To znamená, že se asi pokoušíme stát gapim, nebo já nevím, co se přesně děje. Karta. Tak. A Devil, to není špatný, co je tady. A co je tady? Tak, další karta. Fine Temperance. The World, proč ne? A Chaos Card. Já už jsem se naučil, co Chaos Card dělá totiž. Chaos Card mám. Zaručí, že v podstatě zabijete nepřítele, dalo by se říct. Tohle jsem doufal. Naštěstí to vyšlo. Úplně na poslední slíčko. Chaos Card vyhodíte, jo. A ať to trefí jakýhokoliv nepřítele, tak ho to instantně zabije. To znamená, že i bosse. Takže já si budu chtít tuhle kartu pravděpodobně fakt udržet, co možná... Ne, Ježíši Maria. Co možná nejdýl. Jo, taky otevírá dveře, když ji hodíte na dveře, mimochodem, kdyby to bylo něco, co si někdo chce udělat. Tak. Ale já si myslím, že je má lepší využití na insta zabíjení bossů. Aspoň podle mne teda. Nicméně, tím, že nemáme modrý srdíčka, tak se můžeme jít podívat do toho Curse Roomu. Aniž bych měl špatný pocit z toho, že jsem dostal kvůli tomu, nebo že jsem kvůli tomu ztratil spousta našich speciálních srdíček. A já půjdu sem, tak. Když já tyhle tak nesnáším naprosto. Ani nevím proč, protože oni nejsou jako úplně tak těžký, ale já vždycky, když jich je tam víc, tak naběhnu přímo do těch jejich kostí blbejch. A to mě zabije. Jo, tady toho nechci. To se mi nelíbí. Je pěkně stupidní efekt. Tak, mrtvej. A ten žije. Patrně. Já prostě budu tady. A zkusím jich zabít. Co nejvíc to půjde. A zkusím dostat co nejméně damage to půjde samozřejmě. Tak, dobrá. Vypadá to, že ty bílí už jsou skoro je o ně postaráno. Tak já se možná trošku posunu frontu sem, tak. A zkusím se vypořádat s těma divnobarevnýma. Tak, kde jste? Já myslím, že sem na mě nemůže. A ten je taky mrtvej. Tak tohle dopadlo úplně parádně. Aniž bych dostal damage, takže to je vždycky pěkný. A pořád naše šance na maximální procento Devil Roomu existuje. Sice jsme Devil Room měli na minulém patře. To znamená, že... že máme menší šanci, že ho uvidíme teď. Tak to bylo blbý využití teda. Možná, ale yes. Tak trošku nám to pomohlo. To jako ne, že ne. Hop, možná já zabiju tebe, tak protože tě nemám rád. Ještě, že se rozhodnu, že zrovna tohle bude jeden z těch dlouhých skoků. Důležitý je poměrně nebejt vždycky, když vyskočí,
neuhybat dolů. Teda přesně tak, jak jsem to udělal, protože vždycky se tam rozplácne a dá tam ten creep na zem. A většinou ten creep skončí pod ním a nad ním. Takže když utečete pod něj, tak je velká šance, že z toho dostanete damage. Shot speed up a speed up. Tak to není přesně to, co jsem hledal teda. Respektive vůbec, ale jsme rychlí. Budeme se podívat do Curse Roomu. Válí se tady spousta srdcí. Já teda nevím, kde je poslední boss, který nás čeká. Proti kterému musíme bojovat. To znamená, že si úplně nejsem jistý, jestli někdy tu Chaos kartu využiju na to, abych instantně zabil bose. Ale pokusím se o to nicméně. Tak, tady nás samozřejmě čekají tyhle truhly. Tak, ne. Dobrá, co seš ty? Bad guess. Ty, range up. A ty, health up. OK, tak to nebyly úplně špatný pilulky. Já jsem přemýšlel i, že bych... že bych šel do obchodu. Tak, uvidíme. Já myslím, že toho jako při nejhorším tady ztratím červený srdíčko, což jsem teďka udělal. A to je opravdu to nejhorší, co se může stát. Nic horšího se nestane. Mně to připadá, že oni se tady mění vždycky. Když jeden dostane hodně damage, tak se blízko mě objeví ten druhý. Jo. Vypadalo to tak. S 9 klíčema se nemusím cítit špatně, když si sem zajdu. Navíc máme tady to ve slevě, což je suprový. Tady to je... Jo, to byl bad guess vlastně. Ugh. Yeah. Já jsem věděl, že jedna z těch pilulek byla health up. Nevěděl jsem, která. Sakra, to bych je další věc, kterou se musím naučit. Dávat si na to pozor. Vždycky kontrolovat, co dělá jaká pilulka a zapamatovat si to. Protože to mi nejde. Tak, respektive se na to nikdy nesoustředím. Proto to vždycky zapomenu. 15 minut, takže to nevypadá na žádný ten, na žádný boss rush pravděpodobně, ale jak říkám, vůbec nevím, jestli tady boss rush přichází v úvahu. Třeba končíme rovnou u mámy, ale o tom dost pochybuji. Já si myslím, že tohle pravděpodobně půjde až na Isaaca, protože asi není moc důvod, proč by nešlo, že jo? Huhu, ty seš pěk... Ne, on po mně ještě vystřelil. To je mrcha. To je neskutečný. Hop. Tak. Tohle by ho mělo zabít. Já myslím, že jsem... dostal damage do červených srdcí už pravděpodobně. Takže s bohem devolume. No, nevadí. To není úplně to nejhorší, co by se nám mohlo stát. Pravděpodobně na světě je spousta horších věcí. Tak, to si vždycky musíte říct, když se nacházíte v nějaký špatné situaci. Protože šance jsou, že na světě je někdo na tom pravděpodobně daleko hůř než vy. Mě tohle nikdy neuklidňuje teda, protože to z mýho pohledu nemá žádnou podstatu vždycky, když tohle někdo řekne. Stejně jako... Že jo, když třeba máte psát test a někdo vás uklidňuje, jo, to bude v pohodě, to zvládneš, když to přece umíš, ne. Jak ten člověk může vědět, za prvý, že to umím. A za druhý, když to neumím, tak to prostě neumím. A když mi někdo řekne, že to zvládnu, že to umím, že to bude v pohodě, tak mi to v ničem nepomůže. Sakra, přestaň to lidi říkat. Je to spíš iritující, než cokoliv jinýho. Protože potom jim musíte jako říkat, jo, děkuju, to zvládnu. A podobný. A ve skutečnosti oni si to poděkování vůbec nezaslouží samozřejmě, protože nic neudělali. Tak, takhle se na to díváme. A třeba to někomu pomáhá, třeba to někomu zvýší sebevědomí, když mu tohle někdo řekne a prostě celkově mu to pomůže. Co já vím. Ale já rozhodně jeden z těch lidí nejsem. Tak, dobrá. Nevadí. Já už jsem se v podstatě smířil s tím, že tady v tom ranu ne...
Žádný Devil Room asi nikdy nedostanu. Tak, zkusíme použít bombu tady. Dostat nějaký černý srdíčko byl můj plán, mimochodem. Pokud jste si toho nevšimli. Tak. Já tady u toho pokoje asi budu mlčet. Protože... Ne, tak. Protože je pěkně... Pěkně nechutnej. Naštěstí... Si myslím, že už... No, fuck. Vyhodili takový ten pokoj, kde 100% musíte dostat damage. Ať děláte... Co děláte? Ten byl daleko... Můžeš na to stoupnout? Děkuju. Tak, konečně Lemon Mizzet byl k něčemu. Já si vemu modrý srdce. Proč ne? Proti tomu rozhodně... Rozhodně nic nemám. A tady mi Lemon Mizzet bude asi úplně... Úplně k ničemu. A dostali jsme truhlu z tohohle chlapíka. A nějak strašně často dostáváme červený srdíčka z nepřátel. Nebo tak nějak jako... Občas, že se dropnou. A já vůbec nevím proč. Bombs are key. To mě nějak... Neto, neohromí. Hop. A hop. Tak, co jsi ty? 48 hour energy. Wow. Tak to mě taky moc neohromilo teda. Sice jsem řekl wow, ale věřte, že mě to neohromilo. Tak. Opatrně. A zase takhle. Hop. A tebe zastřelíme tak. Jo, tohle byl jednoduchý pokoj. 48 hour energy a pilulka, kterou neznám. Pheromones. Tak já nevím proč, ale myslel jsem si, že Left Hand bude mít víc využití pro nás. Bohužel to nebyla úplně pravda. Strength karta. Tak tu si máme na dalšího bose. A Hermit karta. To nepotřebujeme. Dám si strength kartu na bose. A pravděpodobně se vrátíme pro tu... Jo, tohle mi za ty dvě bomby nestojí. Ale já to udělám stejně. Tak, děkuju. Strength karta v podstatě je efekt Magic Mushroom. A tady si myslím, že bude dokonce i potřeba na tomhle bossovi. Vynásobí nám to damage, přidá nám to život. A... A budeme veselí prostě celkově. Tak, hop a... Ne, tak, teďka ty, dobrý, tak se tak nějak prohoďte kucí v tom střílení laserama. Já nevím, jak to, že jsem... Fakt, tak rychle. A vidíte, Gimpy. A Synap. Proč ne, to je damage upgrade, taky nám to dá 3 černý srdce. A máme nůž, je taky takovej docela slušný damage upgrade. Takže to si rozhodně vemu. Vrátím se pro Chaos kartu, i když je velká šance, že teďka s mámi množem ji nebudem pokračovat. Nebudem potřebovat a budem teda pokračovat do dalšího patra. Tak, to je to, co jsem vám chtěl říct. Hop, tak darujem tady tomu něco. Proč ne? Jelikož můžeme díky... OK, předtím než si to vemu, tak se podívám sem. A získám tady naprosto úžasné věci. Tak, konkrétně pavouky a podobný. Což jsou moje nejoblíbenější samozřejmě. Tak, dobrý, a paráda. Teďka musím tady zabít všechny tady ty, aniž bych dostal damage. To bylo celkem jednoduchý. A dostanu nějaký svoje pavoučky. Vezmeme si Bloodbag. A už jsem dlouho neviděl Brimstone, nebo se mi to možná jenom zdá. Oh, shit. Tak jo, nevadím. Aspoň jsme ten pokoj vyklidili stejně. Mimochodem ty srdíčka, já nevím, jestli vám to někdy říkal, ale ty srdíčka dávají 40 damage. Tak, kdyby vás to zajímalo.
Hop. Tak umři, děkuju. Já se podívám, co je v truhle. Třeba tam bude nějaký gapy item. A gapy item tam není. Je tam těle pills. Dobrá. Ne, utíkej. Tak, zabij tebe. Ještě posledního wallmastera. Tak jo. Já se nesmím zapomenout vrátit pro tu naší tu. Pro tu naší kartu. Protože se nám pravděpodobně bude hodit. Bych typoval. A co je tady? Toto známe, ne? Taky. Jo, range up. Bereme range up. A snad jdeme správnou cestou k bossovi. Tam v tom pokoji, který jsem teďka prošel, jo. Jak je takový nepříjemný a ty magnety vás tahají na bodáky. Tak ten pokoj je naprosto jednoduchý. Ale když máte třeba polovinu srdíčka, tak vždycky tak znervózníte najednou, že je daleko větší šance, že dostanete damage. Teda aspoň takhle to působí na mě. Tak, já se podívám do týhletý. Tady na tom pokoji většinou bývá modrá skála úplně na tom samém místě. Já nevím proč, ale je to tak. Wow, tohle jsem potřeboval. A já si vemu Humbling Bundle. To mi přijde jako lepší věc z těch, co tam byly k dispozici. Pravděpodobně použijeme ještě tady, kdyby náhodou tam jakože byla nějaká dobrá věc. Hermit, tak kdyby přišel dřív, tak by to bylo fajn. A už jsme, jo, jsme na Depths 2. Tak možná tu Chaos kartu použiju, jo, oni jsou všichni tamhle, co? Ha, možná tu Chaos kartu použiju už tady na tom. Na... A jděte pryč. Já bych rád někoho trefil tím nožem už konečně. Oh shit. Tak, teď. To si děláte srandu. To je prostě jak Neo. Tak a tenhle by taky měl umřít. Jo, děkuju. Já jsem věděl, že jdu správnou cestou. A ta správná cesta je určitě tudy. Hop. A hop, tak to bylo velice, velice čistý a profesionální z mé strany. Tady ten pokoj už tolik ne. Tak hop, a hop, a opatrně, a hop. Jednoduchá práce. Víte co, já si tu Chaos kartu pošetřím, protože si říkám, že tady zas tolik nemusíme to. A nemusíme se bát. Tak, jo, aha. Dobrá, tak jsem Chaos kartu nevyužil. Nedá se nic dělat. Tak tohle byla další challenge. Nebylo to úplně zas tak challengeující, nicméně nezapomeňte hodit like videu, samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo. Card Against Humanity. Paráda. I když like normálně nedáváte, tak šup tam s ním, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.